Zdravím vás u dalšího videa. A tentokrát je to video na téma moje oblíbené seriály. A tentokrát jsou to seriály od písmene D, jako David. Začneme tedy prvním seriálem, a to je vlastně večerníčkový příběh, a to konkrétně tedy Dášenka, čili Život štěněte. Země původu je Československo, rok vysílání prvního bylo 1979, domovská stanice byla Česká televize, ČT1 konkrétně, a řadí se to mezi večerníčky. Je to vlastně animovaný seriál, a částečně animovaný, částečně hraný. Délka jedné epizody je 10 minut a je to vlastně seriál o štěně Dášence na motivy známé knížky Karla Čapka. Vypravěčem byl Martin Růžek, o režii se postaral Břetislav Pojar a hudbu složil Jiří Kolafa. S tím, že se týká tedy celkového toho večerníčku, tak celkem večerníček má 7 dílů v jedné sérii. A to první je tedy, jak se Dášenka narodila, jak uviděla svět, jak rostla, co měla na práci, mnoho vody uteklo, jak sportovala a jak šla do služby. Proto opravdu jeden z mých nejoblíbenějších večerníčků a i teď, když ho dávají v rámci večerníčku, tak se na něj milá ráda podívám. A co vy je večerníčky? Koukáte na nějaký ještě teď, když jste dospělí? To mi klidně můžete napsat dolů do komentářů. A jdeme na další seriál. Další je taktéž vlastně pohádka, a to konkrétně Datel Woody. Tentokrát je země původu USA a roky vysílání byly 1999 až 2002. Domovská stanice je Fox a první vysílání bylo konkrétně 8. května 1999. Ukončení seriálu bylo 30.3.2002. Žádný opět animovaný a komedie. S tím, že v tomto případu vlastně hlavní hrdina je samozřejmě Datel Woody, kde vlastně prožíváme společně s ním jeho neuvěřitelná dobrodružství. V seriálu se objeví celkem 8 postav a celkem bylo vysíláno 53 epizod rozděleno do 3 sérií. Dalším mým oblíbeným seriálem je Dosnov svět. Tvůrce Dosnova světa je Kevin Williamson, země původu Amerika, USA, roky vysílání 1998 až 2003. Délka epizody je 45 minut a můžeme to zařadit mezi žánr dramata anebo teen seriály. Co se týká vlastně samotného seriálu, tak samotný seriál vypráví o dobrodružstvích 4 kamarádů ze střední školy na fiktivním malém městečku Capeside v Massachusetts na východním pobřeží Ameriky. Ti právě procházejí obdobím, kdy rodina a přátelé mají ještě obrovský vliv na jejich budoucnost, ale oni se přitom snaží už hledat svou vlastní cestu. Stejně jako jejich vrstevníci kdekoliv jinde na země kouli se zmítají v obavách, že by mohli udělat nějakou osudovou chybu, každý z nich se musí sám vypořádat s rodícím se vztahem k opačnému pohlaví a rozvážit, jestli už přišla ta vhodná doba, aby se vrhli do sexuálního života. V hlavních rolích můžeme vidět Jamese van der Beeka jako Dave Sonalieriho, Kate Holmes jako Joe Potter, Mitchell Williams jako Jenna Lindlow, Joshua Jackson jako Pacey Whiter a potom jako Jacka McPheeho můžeme vidět Kera Smitha. V seriálu se celkem objevilo 11 postav a bylo celkem odvysíláno 128 epizod. Rozdělených do 6 sérií. Dalším je spíš ani ne tak seriál, jako spíš telenovela, která mě bavila, a to konkrétně tedy Divoký anděl. Určitě snad každý jednou z nás viděl jeden díl Divokého anděla. Země původu je Argentina, a roky vysílání 1998 až 1999, domovská stanice Telefe, délka epizody 60 minut a žánr romantika, komedie, drama či telenovela. Hlavní postavou je divoká a křehká dívka Milagros, což je vlastně sirotek a vychovali je ptíšky v klášteře. Začne pracovat v domě svého otce Frederika, aniž by tušila, že je jeho dcerou. Zamiluje se do Frederikova nevlastního syna Iva a začíná příběh plný intrik, žádlivosti, nenávistí, ale taktéž osudové lásky. V hlavních rolích můžeme vidět Natalie Oreiro a jako Milagros a jako Eva Di Carla Facunda Aranu. V seriálu se celkem objevilo 24 postav a celý seriál má celkem 270 dílů. Mně osobně se opravdu Divoký anděl velmi líbil a občas i teď, když mám čas, tak se na něj podívám na YouTube.
Jaká byla vaše mimochodem nejoblíbenější telenovela? To mi můžete napsat dolů do komentářů, nebo případně zda jste vůbec na telenovely dívali. Další seriál, který tady mám na řadě, tak je vlastně tedy seriál Dobrá čtvrť. Země původu je Česko, roky vysílání byl 2005 a domovská stanice ČT1. Délka epizody 1 je 52 minut, žánr rodinný. S tím, že poslední srpnové ráno je plné slunce. Pro 18-letou Zuzanu ale nemůže být smutnější. Spolu s rodiči a malými brášky se právě dnes stěhuje z honosné vily, kde prožila celé své dětství. Opouští nejlepší kamarády Káťu a Honzu, ještě naposledy si prohlíží zahradní altánek, aby si uchovala v paměti svůj holčičí ráj, a pak už odjíždí z dobré vilové čtvrti rovnou na sídliště do stíně sněného panelákového bytu. Těsně před odjezdem se ve dveřích svého bývalého domova míjí s novým majitelem vily a jeho synem Michalem, které Zuzana pochopitelně vnímá jako nepřátele. Netuší, že s tímhle protivným klukem se znovu setkají už druhý den. Ve stejném gymnáziu, ve stejné maturitní třídě mají společně strávit celý školní rok. A že to bude docela peklo, je jasné už od první chvíle, kdy Michal předstoupí před své spolužáky. Na prvním mejdanu k oslavě Kapčiných narozenin dostává pokušitel svou první příležitost. S tím, že co se týká tohle seriálu, tak mě osobně ten seriál strašně líbil. Opět byl vlastně jakoby z prostředí středoškoláků. A v podstatě jsem ho viděla v době, kdy jsem právě já měla nastupovat na střední školu a hodně mě zaujal. Celkem se v seriálu objevilo tedy 36 postav a seriál měl 11 epizod. Další, co tady mám, tak je vlastně seriál Doktor z hor. Tohle byl taktéž jeden z mých oblíbených seriálů mého dětství. Země původu Německo a Rakousko. Roky vysílání byly 1992 až 2005. Domovská stanice byla Sat 1. Délka epizody 45 minut, žánr drama. S tím, že se týká tohohle seriálu, tak k tomuto úspěšnému seriálu z lékařského prostředí byla předlohou románová řada nakladatelství Bastei. Děj se odehrává v malebné tyrolské vesničce Zonenstein. Kdo by ji hledal na mapě? Neuspěje. Vesnička je fikcí autorů. Zdejším lidem nechybí nic ke spokojenému životu. Klidný život je čas od času naruší jen něčí pokroumané zdraví, úrazy či nehody. Obyvatelé Zonensteinu mají ale štěstí, oplavé krky a zlomené nohy pečuje dobrotivý lékař Thomas Burgner. Ten se dokonce kvůli postu doktora z hor rozhodl opustit slibnou praxi v měchovské nemocnici. Zpočátku mu sice místní obyvatelé příliš nedůvěřují, ale čas všechno spraví. Do Zonensteinu se Thomas a jeho syn Max přestěhovali především kvůli věčně ubreptanému veterináři Pankráci Obermajerovi, bývalému tchánovi Tomase Burgnera. Častou příčinou menších konfliktů je doktorka Sabina. Nejvíce hádá se samotným Burgnerem. Ale co se škádlivé, tak to se rád domnívá. Takže po nějaké době je z toho láska jako trám, svatba a následně malá dcerka. Opomenout nemůžeme ještě jednu výraznou postavu, a to do pana Konráda, největšího hypochondra snad celého Tyrolska. Tomas si rychle uvědomí, že víc než být horkým lékařem, musí být lékařem lidským. S tím, že námětem všech seriálových příběhů je sám život. Jeho utrpení, závisky, lidské zloby, vášně, ale hlavně pevné přátelské svazky. První čtyři řady byl doktor z hor v roli s Gerhardem Lippertem a ty se znamenaly obrovský úspěch. Každý týden jej sledovalo přes 10 milionů diváků. Po 60 dílech ale herec Lippert seriál opustil. Zatoužil věnovat se taktéž jiným projektům. A tak tedy tvůrci nechali Thomase Burgnera se Sabinou zahynout při pádu laviny. Na tyrolskou scénu pak nastupuje innsbruckský chirurg Justus Hallstein. Herec Harald Krasnitzer dokázal sice seriálu udržet vysokou sledovanost, avšem tak velký úspěch jako dříve však už neměl ten seriál daný. Co se týká samotného seriálu, tak seriál má celkem 90 epizod a rozdělený do 6 sérií. A v tuhle chvíli tady mám vlastně už poslední seriál, který se mi líbil přes písmene D, a to tady konkrétně doktorka Quinová. Země původu Amerika, roky vysílání 1993 až 1998, domovská stanice CBS, délka epizody 45 minut, žánr drama, dobrodružství, western a samozřejmě lékařský.
tím, že co se týká v rámci doktora seriálu Doktorka Quinnová, tak se odehrává v době osidlování západu, kdy přestěhovalci ze všech koutů světa chtějí urvat v zemi nový kus místa na slunci pro sebe. Mezi nimi je na tu dobu výjimečná žena lékařka, která musí čelit osudu, že je sama s dětmi jako matka a v neposlední řadě bojovat jako lékařka o důvěru svých pacientů a občanů osady. S těžkostmi života jí pomáhá muž, který žije jako zálesák mimo osadu. Z tohoto vztahu vznikne láska. Když samotný seriál je o lidskosti, rasismu, ale také o vzájemné nesnášenlivosti různých lidských povah. V seriálu se objevilo celkem 17 postav, bylo vysíláno celkem 149 epizod, rozděleno do 6 sérií. Tohle by bylo tedy shrnutí mých oblíbených seriálů od písmene D, s tím, že určitě vy osobně mi můžete napsat dolů do komentářů, jaké máte vy osobně mě nejradši seriály. A v tuhle chvíli, pokud se vám moje videa líbí, tak mi samozřejmě můžete dát like anebo odběr a zase někdy u nějakého dalšího. Ahoj!